Hradec Králové zažilo sobotu 5. března historicky první divadelní ples. Akce se uskutečnila v prostorách Nového Adalbertina na Velkém náměstí a organizátor Klicperovo divadlo naservírovalo návštěvníkům pořádnou dávku příjemné zábavy. Hned v úvodu nechybělo stylové přetančení. Hlavním tahákem programu ale bylo bezesporu vystoupení kapely Mastix, která je složená z herců Klicperova divadla. Hudební nářez divadelníků rozpohyboval v sále diváky všech věkových kategorií a show Mastixu zvedla ze židlí i ty největší hudební puritány. Samozřejmě se tančilo a vybírat bylo z čeho. Někdo tančil na velkém sále, jiný se mohl zavrtět v diskotékových rytmech, které míchal Petr Vranovský. Do posledního místa zaplněné Nové Adalbertinum a prodané všechny vstupenky jasně ukázaly, že podobný ples ve východočeské metropoli rozhodně chyběl.